jedním z hlavních taháků nové generace telefonů Moto Z jsou bez pochyby přídavné moduly Moto Moc. Letos mezi ně nově přibyla 360-stupňová kamera Moto Moc 360 a herní ovladač Moto Moc Gamepad. A právě na tyto dva moduly se v dnešním videu zaměříme. Od první generace se mezi moduly Moto Moc řadí přídavná baterie, reproduktor JBL, fotoaparát Hasselblad a nebo třeba i projektor. Na tyto moduly jsme se podívali už začátkem tohoto roku v recenzi na telefon Lenovo Moto Z. Přestože se mi některé moduly líbily, kritizoval jsem u nich jejich vysokou pořizovací cenu, poměrně malou využitelnost a velké nároky na baterii. Lenovo Moto to však z Moto Moc nevzdává a neustále přidává nové. Mezi dva nejzajímavější moduly v momentální nabídce patří 360-stupňová kamera a přídavný herní ovladač. Moduly Moto Moc lze připojit k telefonům z řady Moto Z, kam spadají modely Force, Play a Droid. Na zádech všech těchto modelů najdeme 16 pozlacených pinů, které slouží pro připojení přídavných magnetických doplňků Moto Moc. Pro tuto recenzi jsem měl k dispozici telefon Moto Z 2 Play. Ten jde po stránce designu ve stopách všech letošních modelů Moto. Celokovové tělo, čtečka otisků prstů pod displejem a vystouplá čočka fotoaparátu. I tak by se daly všechny telefony od Lenovo Moto charakterizovat. Moto Z2 Play je sice o poznání tenčí, ale jinak se velice podobá třeba i takovému telefonu Moto G5S, který jsme nedávno recenzovali. V tomto videu se tedy spíše zaměřím na samotné moduly, než na telefon jako takový. A začněme tím zajímavějším ze dvou modulů, kterým je 360-stupňová kamera Moto Moc 360. S nápadem sférické kamery do telefonu přišla Motorola dokonce o něco dříve než Essential Phone, který taktéž nabídne vlastní 360. Modul je převážně z plastu a k dostání je pouze v této bílé barvě. Moto Moc 360 stačí k telefonu pouze přiložit a piny v kombinaci s magnety se už postarají o zbytek. Nic nemusíte instalovat ani nastavovat, po připojení prostě stačí jen zapnout aplikaci fotoaparátu a hned můžete pořizovat 360-stupňové snímky. Samotná kamerka pak nabídne senzor s rozlišením 2x13 megapixelů a světelnost f2.0. Čočka umí fotit sférické fotografie a natáčet 360-stupňová videa ve 4K při 24 fps. Prostředí aplikace pro 360-stupňovou kameru vypadá na chlup stejně jako základní apka fotoaparátu, jen s tím rozdílem, že všechno je přizpůsobeno sférickým snímkům. Prstem tak můžete nastavovat ohnisko záběru, stejně tak jako ho oddalovat a přibližovat. Na výběr je tu také hned ze tří typů náhledu. Kromě základního sférického pohledu můžete dále také přepnout na přehlednější panoramatický anebo na split screen se dvěma obrazovkami. Mezi módy nechybí ani profesionální režim, ve kterém si můžete pohrát s nastavením ISO, vyvážením bílé a ostrostí. Možnost nastavit si jednotlivé atributy snímku chválím, a to hlavně proto, že podobný mód kolikrát nenabídnou ani samostatné 360-stupňové kamery. Dále je tu také režim ultraširoký úhel, který umožňuje pořizovat široké fotografie se zorným polem 150 stupňů, což u žádného jiného telefonu momentálně nenajdete. 360-stupňová aplikace se výrobci povedla, je přehledná a jednoduchá. Mimo jiné se mi také líbila praktická možnost přepnout z 360-stupňového režimu na standardní fotoaparát. Chod 360-stupňového náhledu byl krásně plynulý, a to i přesto, že Moto Z2 Play patří ke střední výkonnostní třídě. Kazem na jinak dobré apce byly občasné výpadky, kdy se aplikace prostě nespustila a bylo nutné ji celou restartovat. Po stránce provedení má modul své klady i zápory. Na jednu stranu se mi líbí, že k fungování nepotřebuje vlastní baterii. Moto Moc 360 tak napájí baterie telefonu, ale zároveň je nějak viditelně neubírá na výdrži. Ať už tedy s modulem nebo bez něj, výdrž baterie zůstává pokaždé přibližně stejná. Na druhou stranu se mi ale na modulu nelíbí, že kvůli malé 360-stupňové kamerce je potřeba mít neustále při ruce celý zadní kryt. V kapse přímo na telefonu se bohužel moc nosit nedá, protože kamerka vykukuje ven a kdybyste se ohnuli, hrozí, že byste ji z krytu ulomili. Z toho důvodu je tedy jistější nosit kryt třeba v tašce a používat ho opravdu jen tehdy, když je potřeba. Modul Moto Moc 360 však zachraňují jeho funkce,
protože v tomto ohledu dopadl velice dobře. Fotí ostré a detailní fotografie a videa, která kvalitou přečí i letošní model 360 stupňové kamery Samsung Gear 360. Moto Moc je na tom lépe i se zvukem, který je v podání modulu o poznání čistější a přesnější. Za Moto Moc 360 i za kamerku od Samsungu zaplatíte vlastně stejné peníze. Ovšem v neprospěch tohoto modulu hraje fakt, že bez telefonu z řady Moto Z jej prostě nejde použít. Pokud tedy model ze série Moto Z už máte, tak Moto Moc 360 rozhodně stojí za to. Ale v jiném případě se podle mě stále více vyplatí klasická 360 stupňová kamerka, kterých je dnes plný trh. Moto Moc 360 je pouze dalším důkazem toho, že sférické kamery se u telefonu budou objevovat stále častěji. Osobně věřím tomu, že se příští rok dočkáme 360 integrované přímo do telefonu. Dost ale bylo 360 stupňových kamer. Nyní je na řadě přídavný doplněk pro všechny hráče, Moto Moc Gamepad. Prakticky jde o herní ovladač se standardním osazením tlačítek, jen s tím rozdílem, že lze do něj vložit telefony Moto Z. Nechybí zde dva joysticky, D-pad, čtveřice tlačítek A, B, X a Y, home button a na obou stranách dokonce ukazováčky nahmatáme i dvojici zadních tlačítek. Záda gamepadu si výrobce dokonce podepsal vlastním logem Lenovo Legion. V tomto případě se o napájení ovladače stará vlastní baterie s kapacitou 1035 mAh, která na jedno nabití slibuje až 8-hodinovou výdrž. Následné dobíjení zde probíhá přes USB-C port, který je na spodní hraně ovladače. Díky samostatné baterii si tak výrobce mohl dovolit logo na zádech stylově podsvítit. Dále na modulu najdeme i vlastní port pro 3,5 mm jack pro připojení sluchátek. K jacku na telefonu se totiž po připojení k modulu nedostanete, takže chválím, že se při výrobě myslelo i na tohle. Po vložení telefonu do ovladače opět nemusíte nic instalovat. I v tomto případě software rozpozná, že jste připojili právě Moto Moc Gamepad. Ovladačem můžeme spouštět a ovládat jednotlivé apky a operace v telefonu, stejně tak jako hrát hry. Gamepad je kompatibilní se stovkou her v Android Storeu, takže jakmile nějakou z nich spustíte, bez jakéhokoliv nastavování můžete rovnou pařit. V telefonu je dokonce i vlastní aplikace se seznamem všech podporovaných titulů s přímým odkazem ke stažení. Asi nejlépe se mi na ovladači hrály klasické skákačky a závodní hry typu Asphalt 8 nebo Need for Speed. Se střílečkami už to bylo o něco horší, a to hlavně proto, že páčky a tlačítka jsou u sebe natolik blízko, že abyste mohli plynule přecházet z jednoho ovládání na druhé, je potřeba ovladač držet v celkem nepřirozené a nepohodlné poloze. Jinými slovy, gamepad je prostě moc malý na to, aby se na něm dalo delší dobu hrát něco, přičem musíte využívat většinu tlačítek. Moto Moc Gamepad bohužel není žádná přenosná konzole, přestože ve spojení s telefonem vypadá tak trochu jako Nintendo Switch nebo PSP. Člověk by od něčeho takového očekával přeci jen něco více, a to obzvlášť tehdy, když tu máme obří logo Lenovo Legion. Pravdou ale zůstává, že s tímto ovladačem si nezahrajeme nic jiného, než jen standardní hry pro Android. Na první pohled je spojení telefonu s gamepadem hezké, ale na ten druhý tu máme podobný problém jako u 360 stupňové kamery. I když v tomto případě ještě o něco větší. A to doslova. Velký a poměrně neskladný ovladač se na nějaké nošení po kapsách určitě nehodí, takže i v tomto případě vám nezbyde nic jiného, než ho mít vždycky při ruce v batohu. Moto Moc Gamepad stojí 2399 korun českých. To sice není moc, ale výrobce by určitě udělal lépe, kdyby ho dával ke každému telefonu Moto Z zdarma. To ostatně platí pro všechny zbývající moduly. Kdyby si totiž vždycky člověk mohl k nové Motorola vybrat libovolný modul Moto Moc zdarma, hned by tu bylo o jeden dobrý důvod navíc, proč si stále zlepšující se telefony od Motorola koupit. Kdybych si měl ze všech modulů vybrat jeden, dost bych váhal mezi projektorem z minulého roku a novou sférickou kamerou Moto Moc 360, která se kromě pár menších nedostatků opravdu povedla. Už nyní se proto nemůžu dočkat, co nám moduly Moto Moc přinesou příště.